Ahoj, jmenuji se Evelína Opičková, možná mě znáte pod přezdívkou Holka z ocele a ráda jezdím na kole. No a dneska si povíme něco ohledně povinné cyklovýbavy. To požaduje vyhláška Policie České republiky pro každého účastníka silničního provozu na kole. S povinnou výbavou je vaše jízda po silnici bezpečnější a předejdete tím i případně postihu ze strany policie. A co teda do povinné výbavy spadá? Pojďme se na to podívat. Jsou to dvě na sobě nezávisle fungující brzdy. Je to sada odrazek, vzadu červená, vpředu bílá. Na výpletech oranžové odrazky, případně ze strany pedálů, je potřeba také oranžovou odrazku. V případě, že ji nemáte, můžete využít reflexních prvků na obuvi. Při snížené viditelnosti použijte světlomety. Vzadu červené, přerušované světlo, vpředu bílé, ale paprsek bílého světla by neměl oslňovat zbytek účastníků silničního provozu. Před samotnou jízdou zhodnoťte, zda je vaše kolo objektivně v pořádku. Pláště ani rám nesmí vykazovat znaky poškození a konce řídítek musíte mít zaslepeny zátkou. Pro děti a mladistvé do 18 let je v povinné cyklovýbavě helma. Helma musí držet pevně na hlavě a být zapnutá řemínky pod bradou. Z vlastní zkušenosti doporučuji ale helmu nosit všem účastníkům silničního provozu. Mě třeba zachránila život. To je z povinné výbavy vše, ale může se vám hodit spousta dalších věcí. V kombinaci s helmou vám doporučuji nosit brýle. Já sebou vozím například na kole vždy sadu na opravu defektů. Ta obsahuje pumpičku, případně bombičku, plášť, lepení, montpáky a multiklíč. Při jízdě ve městě určitě oceníte zvonek, blatník a případně i krytku na řetěz. Vedle povinných odrazek vám lepší viditelnost určitě zajistí i výrazná barevnost oblečení, případně reflexní prvky na něm. Hodit se vám budou i další vychytávky, jako brašny, zámky na kolo, láhve a košíky na ně. Tak teď víte, jak máte mít vybavené kolo. Pamatujte, že správně nainstalovaná povinná výbava chrání především vás. Přeji vám mnoho šťastných kilometrů a nezapomeňte, že nejširší výběr povinné a nepovinné cyklovýbavy najdete na Heuréce.